nového videa a tady budeme zase natáčet Nansen. Tycoon Resort budeme natáčet Tropical a že víte, to jsme už natáčet, tady bude tohle a tam ještě je maják, jsem to dostavil a tam bude i Island. Takže teď jdeme hrát. Tady ještě hraje se mnou Vojta. Ahoj, určitě nahoďte like a odběr a ženeme se na 20 odběratel a 150 lajků. Tak určitě nahoďte like a odběr a jedem. Trošku. No a tady se mi furt natáčí, tak to je blbý. Začneme tady Vojta hraje. Já nechápu, co je s tím. A určitě dneska budou ještě vycházet nový videa od Fortniteu, ale tam budu hrát jenom já. To vypadá hrozně. Protože Mary tomu se načítal Fortnite, tak určitě tak. Ale jestli chcete, aby jsme dělali pro tyhle další videa, určitě nahoďte like a odběr. Mary, kde je ten maják? Já tam jedu rovnou. Kam jdu? Ke mně přijel. Letěl. No dobrý. To nejsem. Tam modrý zelený cápek. Tam je ten maják. GG. Stojí to ale hodně. Jo. Opatrně. A kdybyste chtěli určitě něco jiného hrát, tak určitě nahoďte ten, jak jsem to už tady zmiňoval, like a odběr pro další díly z Robloxu. Týden se neuvidíme, protože tady já jedu na hory a Mára teď bude a nechce natáčet bez mě. Určitě. Jestli chcete, aby jsme něco pro vás dávali, tak určitě musíte být, kolik má lajků? No, vím, třeba 140 lajků, aby to bylo rychlý. Nebo 150. No, jako na tomhle videu? Třeba 5 nebo 10. Jo, tak určitě nahoďte. Teď jdu k tomu majáku, tady helikoptera za milion. A to mám. Já máš milion. Jo. Co to je? Aha, tak to je za 3 miliony. Tak to je za 3 miliony. GG. Ale dneska budeme hrát ještě s Láškem Fortnite. A to se máte na co těšit. Budeme hrát Zero Buildy. Prozrazuju vám to, protože už se na to. Mára tady ještě bude, ale budeme se tak střídat. Po smrti, nebo jako ještě uvidíme. Protože Marimu se nechce. A kdybyste chtěli vědět, kde bydlíme, tak bydlíme někde u Rakovníka. A někde u Plzně. Mary už to odhalilo. A to je když tak směr Plzně. Ježiš, to. Někdy už to štve, že tady seká v autě. Potřebuje se když tak si já tady vydělám 3 miliony. 3. No, ta helikoptera stojí 3 miliony. Kam a Island stojí ještě víc, kam 4 nebo 5 milionů. Uj. Já ještě nevím, já si pak podívám.
No právě o tom je ta hra. Nevím, no. Proskáču mimo. Já už latínku to dá, protože... Já když tak jsem v tom hotelu. A jakou máš barvu? Počkej, podívám se na Jeepa. Takovou žlutou. Nemusíš se kouknout na znak, nebo žlutou, no. No, takovou žlutou. Protože vidíš nějakou takovou plešatinu. No, vidíš. Kdybyste chtěli pro další videa, budeme dneska natáčet 2 nový videa. A to 31. ledna. A máme se na co těšit. Teď jsem koukal na Live Sport, že Manchester City dostal Real Madrid. GG. Jako řekl bych, že jako může něco udělat City, ale jak víte, jako nechci nějak vás oddělovat, ať fandíte komu chcete, ale řekl bych, že City trošku, protože jestli se uzdraví Benitez, tak to jako bude podívaná ještě. Ale jak a třeba jako Manchester City prohra proti jako tomu Sportingu, tak to by byla ostuda jako. Když to byla remíza. A vlastně. Ale jako takovým dobrým týmu jako remíza, to se divím. To se ničemu divíš. To se podívá na jdu běhat. Jdu se podívat na radar, kde seš. Počkej, já jsem zapomněl zapnout kámo maják. Já jsem blbeček. Jo. Ještě si tady vyberu prachy. A já dám. Marvě, ty vypadáš takhle, no? No to je nějaká... Jak je ten Modrý maják? Máš modrý maják? Ne, já teď jdu zapnu maják. To Ale je jaký žlutý. máš maják? Žlutý. Jde žluta něco. Počkej, já tam budu za chvilku rychlost blesku. Počkej, jsme spolu v lobby? Jo, jsme. On se zaš tohle. Já se radím. Už tě mám asi. Počkej, koukej na tamto a... Ty jsi změnil skin? Ne, kámo, to mi spalo samo. Já mám stejně jiný skin. Kde jsi teď? Kámo, to GG. Zdálka to počkej. Kámo, to nesvítí ten maják vůbec. Svítí. Můj. No. Jo, trochu jo, jako. Nahoře trochu jo. Ale jako trochu jenom. Trochu. Jak vůbec. A jestli chcete, to jsem tady říkal, a jestli se vám tohle líbí, že to natáčíme s Márou, tak určitě sem nahoďte aspoň 10 lajků. Nebo 5. Pomůže, protože máme strašně hodně lajků, ale ne odběratel, tak určitě nahoďte like, odběr a jedeme dál. Už to by tak letím nejpomalejší. Jdu tam. Už budu u tebe. Počkej. Můžu přestávat? Klidně, děj si co chceš. Počkej, ty tam máš nějaký ostrůvek? Island? A co hrdá? Vidíš? Jo, už vidíš skákat? A ty jedeš nahoru.
Dobře jsi řidič. Jsi fialové, jo. Jak chceš vědět, co mám, a ty ne? Jako nebudu si posmívat. Jak se stalo, to tam vidíš? Exit seat. A tohle je pro nás jako Konec. Pro tohle video je tohle konec. Dejte like a odběr a těšíme se u dalšího videa. Čau. Čau.